Současná výstava Gallery Fight je jedna z dalších v řadě cyklu Okamžik, která se soustředí na sběratelství v Brně. A tentokrát se ústřední postavou sběratele kterého představuje tato výstava, je nejenom sběratel, ale především umělec, teoretik a kurátor Jiří Baloch. Tím pádem ta sbírka představuje přibližně přes 40 obrazů a plastik a objektů. Je to vlastně taková vlastně je to první veřejná prezentace Balochovy sbírky. Ta sbírka je unikátní především proto, že ji, jak jsem říkal, vytvářel umělec a teoretik. Tím pádem tato sbírka je vlastně součástí jakési reflexe umělecké tvorby posledních, dejme tomu, pěti dekád s různými přesahy. Jiří Baloch tyto obrazy nejenom sbíral, ale také o všech těchto autorech teoreticky psal, dělal jim a zahajoval výstavy, a to jak to především v brněnském domě umění, kde téměř 30 let působil jako kurátor, ale jeho rádius se zdaleka neomezoval jen na dům umění a na prostředí Brna, ale vlastně jeho působení bylo de facto celorepublikové, jeho vliv byl ale přesáhl daleko třeba na Slovensko, do Polska a tak dále. Zná velmi dobře německé prostředí. A těch 42 věcí je vlastně takové jenom taková jako ukázka, malý segment. Značná část z těchto obrazů, vlastně ten nejstarší z nich pochází z roku 1948 a je to vlastně taková geometrická hlava Františka Hudečka a nejmladší obraz vlastně je starý pár let, je to obraz Milana Bočka, je to vlastně průřez zájmem, který vlastně Jiří Baloch měl, a to je o konceptuální umění, o geometrické tendence a minimál. Říkám to dobře? A tím pádem zde jsou už jako vlastně klasikové, který jejich tvorba vlastně výrazně se prosadila v 60. letech, ať už je to Zdeněk Sýkora, Karel Malich, Radek Kratina, po případě Jan Kubíček. To jsou vlastně už z dnešního pohledu vlastně klasikové českého umění druhé poloviny 20. století. A když jsem mluvil o těch výstavách, tak vlastně takovými zásadními výstavami pro brněnské prostředí koncem 80. let byla výstava Adriany Šimotové, která je tady taky zastoupena na této výstavě, a určitě takovou jakoby hodně později vlastně reflektovanou výstavou byla výstava Milana Knížáka, který je zde zastoupen takovými relikty neuskutečněných akcí vlastně z raných 80. let, ten šamanský národník například. Takže to je Adriana Šimotová a Milan Knížák, ale jsou zde věci i autorů vlastně generace vlastně současné generace, jsou zde participy Tomáše Vaňka nebo textové práce Jana Šerých. Za zvláštní pozornost vlastně stojí takový jako bílý obraz malovaný bílé, neboli bílý prostor v bílém prostoru slovenské trojice Stano Filko, Jan Zalarský a Miloš Lachy. Tento obraz je vlastně pozůstatek akce, takové večerní, jednodenní, neoficiální výstavy, která proběhla v Domě umění a která vlastně byla takovou komplexní instalací tohoto projektu bílém prostoru Galerie Domu umění. A tato akce je považována nejenom jako vlastně v kontextu slovenské historie umění za jednu z přelomových a zásadních jako